Evakuace úředníků z budovy Zábřežské radnice i z městského úřadu na náměstí Osvobození se uskutečnila v pátek 18. června ráno. Šlo o nácvik mimořádné situace. Na horní budově proběhl nácvik, jak se zachovat v případě vypuknutí požáru. Proběhlo dnes taktické cvičení na městském úřadě Zábřeh, proběhla řízená evakuace osob z této budovy, byla evakuována 43 osob, následně přišlo ohlášení o likvidaci požáru první patře na zemi. Na dolní budově úřadu se nacvičovalo vyvedení osob. Policie ČR byla požádána ze strany městského úřadu Zábřehu, aby se účastnila takového bezpečnostního opatření v rámci vyvádění osob z budovy, ze spodní budovy městského úřadu tady v Zábřehu v rámci nácviku pro případnou nějakou krizovou událost. Jednalo by se případně o požár, případně o uložení nějakého předmětu, který by se mohl by zdát jako podezřelý. A v tomto případě čistě se jednalo o součinnostní cvičení v rámci toho nácviku, jak co nejlépe a nejbezpečněji zajistit vyvedení úředníků z budovy městského úřadu. Tady tohleto cvičení bylo prováděno zejména proto, aby jsme zjistili nějaké rezervy, které při takových cvičeních jsou, a hlavně zjistili nedostatky, pro kterých bychom se mohli v případě nějaké ostré události vyvarovat. To opatření jsme se účastnili my, obvodní oddělení policie v Zábřehu, dále na tom participovali hasičský záchranný sbor, tady požární stanice v Zábřehu, a samozřejmě bylo to pod patronátem tajemníka bezpečnostní rady města. Nácvik mimořádné události a evakuace úředníků trvala zhruba 40 minut. Určitě to bylo zajímavé, protože přijela jak policie České republiky, tak hasiči, tak městská policie houkali. Určitě pro občany zvláštní situace, nicméně se skutečně jednalo jenom o nácvik, jakési evakuace budovy při vyhlášení požáru, dolní budova potom při vyhlášení jakéhosi útoku nebo řekněme, kdyby někdo řekl, že na dolní budově je výbušnina. Čili vyzkoušeli jsme si prakticky, ta myšlenka vznikla v bezpečnostní radě, aby se jenom nevršili kupy papíru, nepopisovali se postupy a prakticky se to vůbec neskoušelo. Takže dnešní den byl jakoby první vlaštovkou, hodláme v tom pokračovat, aby si zaměstnanci úřadu uvědomili, že taková situace může reálně nastat, a samozřejmě tyhle ty nácviky mají také za cíl vychytat, řekněme, nedostatky nebo vylepšit i ty stávající postupy tak, aby skutečně byla věc lehce zvládnutelná v případě, že tak už to nebude nácvik a bude to skutečná událost. Předně teda všichni o tom věděli, takže nedá se říct, že by to bylo nějaké překvapení. A i přesto, že se o tom vědělo a evakuace proběhla v celku klidně, tak se vyskytly určité, řekněme, nepřesnosti, jak v hlášení, tak v těch postupech, a bude muset to zapracovat samozřejmě do nějaké směrnice, která lépe upřesní úkoly všech těch zúčastněných, zejména potom těch velitelů požárních lidí. Přestože evakuace nezabrala ani hodinu, úředníci se už na úřad nevrátili. Pokračovali dále v odborném výcviku. Čekala na ně ukázka hašení, základy sebeobrany a nácvik poskytnutí první pomoci. Vše se odehrávalo v objektu katolického domu v Zábřehu. Po evakuaci probíhá normální odborné zaměstnání, které je povinné ze zákona u všech úředníků absolvovat, to je školení ze zdravotnické přípravy, z požární přípravy, a tady za chvíli, co jste viděli, tak to bylo, učila městská policie úředníky jednoduché prvky sebeobrany. Celé to zaměstnání vlastně až do 3 hodin, bude ukončeno 3. hodinou, tak aby jsme teda splnili veškeré nároky zákona. A na tom školení se podílí, kromě městské policie, se podílí Český Červený kříž, který má zdravou přípravu, a požární přípravu vede náš bezpečnostní technik pan Hurta. Akci hodlá Bezpečnostní rada Zábřeha vyhodnotit a na základě toho vylepší postup při mimořádných událostech. Si potřebovali vyzkoušet některé věci. Samozřejmě, že ten nácvik byl schválně kvůli tomu, aby jsme vlastně zjistili to, co nám
funguje, ale i to, co nám nefunguje, a mohli se příště těch nedostatků, které jsme dneska zjistili, vyvarovat. Proto tyto námětová cvičení jsou a ono je rozhodně rozdíl mezi teorií a potom, když má být praxe. Konkrétně nám úplně nezafungovalo proniknutí signálu. Víme proč, takže tam se na to soustředíme taky. Jinak ten průběh v podstatě splňoval směrnice, která je vydaná pro městský úřad. Říkám, jediné, co nám tam trošku bylo sklouzlo, byl přenos informace.